Tak. Nezaměřuj. Či jak to bylo? Klap. Tak ahoj, jak už jsem se představoval na začátku, jmenuji se Martin Štekl, na Twitteru, na fóru jako Štiky.cz. A chtěl bych říct něco, co se týče uživatelských hlášek ve více kontextech. A důležitý, co chci podotknout na začátku, tak je, že budu prezentovat spíš svoje názory, co si já myslím, že je nějakým způsobem dobrý a netvrdím, že je to nejlepší. Takže když budete mít k čemukoliv nějaký protikomentář, nebo budete si myslet, že to říkám trošku jinak, než když si myslíte, že by to mělo být, tak mě klidně přerušte a nebo budete mít dotaz. O čem budu mluvit? Budu mluvit především o Flash Messagí. O čem budu mluvit určitě. A dalším typem různých hlášek jsou notifikace, nějaký systémový výjimky a chybové stránky, jako ty klasické 404. A budu mluvit o všem tady z toho. Tuhle zprávu asi nějakou podobnou znáte všichni. Chyba, ať už formulářová, nebo nějaký, po jakýmkoliv eventu nebo události, co jste potřebovali. Zpráva říká, že se něco nepodařilo. Většinou nepodařilo se něco smazat, nepodařilo se něco vytvořit, upravit. Červená barva je proto typická. Asi není potřeba nějak extra zdůrazňovat. Každý člověk tomu rozumí, červená barva je agresivní. Uživatelé to poměrně znají. Já tady nemám žádnou ikonku, většinou, když tam člověk chce nějaké ikonky dávat, tak se dává červený křížek a nějakých různých podobách. A takovouhle zprávku viděli jste někdy někdo? Bez toho hezkého obalu. No tak takovýhle zprávky doufám, že ve vašich aplikacích se nevyskytujou. Protože mají samozřejmě několik zásadních nedostatků. Primárně teda ten, že tomu uživateli, který mu se to zobrazí, to většinou k ničemu nebude. A když jo, tak většinou to bude k ničemu, aby se snažil hackovat váš web. Tady ten formulář ukazuje další nějakým způsobem chybové hlášky. Tady budu asi trošku narážet na starší přednášku od Davida. A na tomhle tom příkladu se mi líbí a zároveň líbí několik věcí. Jak říkal David, hlášky jsou jednoduchý. A vyjadřuju vlastně, co je ta povinnost, nicméně. Taková otázka je, jestli ten blok je lepší udělat jeden, anebo pro každou zprávu ten blok té chyby udělat samostatný. Když uděláte jeden tam velký blok, v něm vypíšete všechny chyby, může to zredukovat nějakým způsobem ten prostor v tom rozhraní. Nicméně může se snadno stát, že při čtení těch chyb prostě jednou opravím a zapomenu na to, že jsem tam čít nějaký další. To je ale poměrně dobře vyřešeno tím, že tady mám nějaký label u těch políček, který byly špatně. To znamená, že i když se scrolluju na novým formuláři někam dolů, tak mám problém zjistit, který políček vlastně nějakým způsobem chybně bylo. To se mi na tomhle nelíbí, tak je to, že ty zprávy jsou strašně strohý a v podstatě mě jenom informujou o něčem. A jak říkal David, měli by toho uživatele navigovat, co má udělat. Takže je sice fajn, že vím, že jméno je nějakým způsobem povinný, ale už mi to, a mělo by mi to říct, že ho má teda nějakým způsobem vyplnit a co tam mám vyplnit. Že tam mám vyplnit svoje jméno, a ne třeba jméno svojí babičky. A poslední věc, která se mi tady tak trošku nelíbí, je možnost ty chyby si zavřít. Protože uživatel by měl ty chyby nějakým způsobem opravit, tak když si je zavře, tak formulář odešel znovu a ty chyby mu vyskočí znovu a je to zase dlouhavý. Dalším typem zpráv, který se poměrně často můžou objevit, jsou nějaké upozornění na nějaké události, které nejsou zásadní, jako ty chyby, ale bylo by dobré ty omezení, které to přináší nějakým způsobem splnit. Žlutá barva stejně jako to chyb. Těch chyb je poměrně standardní, ikonka se používá nějaký žlutý vykřičník, nebo ideálně většinou i strojovaničku. A na tady ten typ zpráv vlastně uživatel nemusí vůbec žádným způsobem reagovat, jenom to doporučuje, že by měl něco udělat, ale nemusí.
typický příklad něco takového, ačkoliv je to z Windowsu, který úplně ze spousty důvodů a obzvlášť jejich zprávy nemám rád, tak tady ta zpráva mi přijde velmi dobrá, protože mi říká, co se děje, že teda prostě mám připojit nějakou novou baterku nebo to připojit do sítě. Říká mi to, co teda mám udělat. A zároveň mi to říká, že pokud to neudělám, tak jakým se vystavuju riziko. Jenom mě to varuje před něčím. Varuje mi to před tím, že můžu ztratit svoji práci, že se mi vypne ten notebook. Takže vím, co vlastně mám udělat, proč to mám udělat a když to neudělám, co mi hrozí. Právě o úspěchu. Tady jsem si tím napsal nějakou příkladovou. Zase nějakým způsobem barva zelená je klasická, uživatelé to znají. Ikonka nějaká fajfka v podobě něco jako like. Ale u těch zpráv, hlavně o tom úspěchu, mám několik bodů, který bych chtěl říct. Pokud nějakou aktivitu udělá uživatel a tím pádem přinese vlastně nějakou hodnotu tomu systému, tak bychom mu měli nějakým způsobem poděkovat třeba za tu aktivitu, nebo mu říct, že vlastně ta jeho aktivita bude mít nějaký další akce, že nepřijde úplně nějak na zmar, to co udělal, a v tom případu teda, že se někdo podívá na ten komentář, který nám poslal, dáváme se výborně, nějakým způsobem pochválíme toho uživatele. Co by se sem dalo přidat ještě navíc, tak je nějakým způsobem personifikace. Pokud známe jméno toho uživatele, můžeme tam dát děkujeme Tomáši za zaslaný komentář, zase to nějakým způsobem zlepšuje jakoby ten vztah toho uživatele k tomu systému. Tady tu zprávu jsem našel někde na internetu a ačkoliv se může zdát, že je poměrně dobrá, tak mi tam vadí dvě věci. Informuje o stavu, který nastal, že byl odeslaný nějaký komentář, to asi ten uživatel ví, protože klikal na tlačítko odeslat nejspíš nebo odbouchnul Enter. A co mě tady trošičku máte, tak je, proč mám zkontrolovat svůj e-mail. Chtěl bych tam nějaký vysvětlení toho, že přišla mi tam nějaká zpráva, přišel mi ten komentář jako jeho kopie v tom e-mailu, nebo nějaký další aktivity. To mi tady na té zprávě chybí. Tady na tu zprávu, když jsem se poprvé podíval, tak mě poměrně zmátla, že proč se objevuje vlastně ve vedlejším bloku a ne nad tím formulářem. Pak jsem se teprve všiml, že se vlastně dá jenom do obrázky ve dvou stavech. Kdyby se to opravdu jednalo o to, že ta zpráva je ve vedlejším bloku, tak bych to považoval poměrně za zásadní chybu, protože si týče zprávy ten uživatel, který ten formulář odeslal, nemusel vůbec všimnout. A další věc, pokud to teda vezmu, že tady ta druhá část toho obrázku je po odeslání formuláře, tak mi tam vadí to, že nevidím ten formulář znovu, jak se to vlastně uložilo, nebo i kdyby jenom vypsaná ty data, který jsem vlastně odeslal nějaký ten můj profil sepsaný, že je tam jenom ta zpráva, to mi poměrně nestačí. Posledním typem nějakých běžných flešek jsou informace. Tady ten případ je nějaký způsobem takový, ty víte, že náš systém umí tamhle z toho, víte, že už existujeme nějakou dobu. Barva je standardně modrá, zase je to nějakým způsobem už v podstatě zavedený standard. A ikonky se můžou pro tenhle typ zpráv použít v podstatě dvě. Nebo já používám dvě. A je to buď modrý íčko, který je čistě informační, třeba pro ten typ víte, že. No, a druhá ikonka je otazníček, který je příklad pro nějakou nápovědu. Nicméně všechno, co bylo předtím, ty upozornění, ty úspěšné zprávy, ty chyby, tak to jsou věci, které by ten uživatel měl o nich vědět za každou cenu. Po těch informacích vědět vůbec nemusí. Jsou to jenom taková drobná vylepšení, jak tomu uživateli nějakým způsobem pomoct a jak ho třeba navigovat k něčemu lepšímu, jak ten systém efektivně používat. Tady ta infomessage mě poměrně zarazila. Říkal jsem si fajn, super, upozorně mě na expiraci a že si mám obnovit teda licenci nějakého softwaru. Ale pak jsem se
sám se ptal, jestli to není spíš nějaký upozornění, protože třeba po té uplynutí té doby nebudu schopný třeba ten systém používat. Já nevím, jestli mi to jenom skrouhne nějaké možnosti, že mám nějaký premium, že tady tak ho budu moct používat. Záleží strašně moc tady v tom případě na kontextu teda té aplikace, jestli to použiju jako warning, případně jestli tam teda dám upozornění jenom do nějakých třeba 15 dnů před vypuštěním, pak warning, pak error. Dá se nějakým způsobem stupňovat a závisí na tom kontextu. A to závisí v podstatě všechny ty typy z těch zpráv. Notifikační zprávy jsou dneska známé především v nějakém kontextu sociálních sítí, především pak třeba na Facebooku upozornění na nějaké narozeniny, které se objevují v pravém panelu. Jsou tam nějakým způsobem i zprávy na chatové upozornění na komentáře, to se zobrazuje v těch horních panelech a ikonkách. Dalším způsobem, jak notifikovat uživatele o něčem, může být SMS nebo e-mail. SMS mi přišla několikrát, když mi spadnul můj malý hostingový server, tak mi hosting poslal SMSku, že spadnul a že ho zrestartujou. E-mail mi posílají, když plánuju nějakou odstávku, serveru. Zase je to nějaká cesta, jak toho uživatele notifikovat, především teda třeba u systému, a kam ten uživatel nechví pravidelně. A jak takový hlášky vlastně bychom měli psát, nebo když máme nějakou grafiku, teda takovouhle nějaký barvičky, jak to má vypadat, tak jak to napsat? Já zastávám názor, že úspěch má být dobročinným, protože vlastně my se přiznáváme, že jsme tomu uživateli vykonali nějakou akci, nebo ho chválíme za to, že se něco povedlo. Když to chyba, to je něco, co by se dít nemělo, co nám se nelíbí, takže psát v rodu trpným, že se to vlastně tak nějak jako volně děje, že za to vlastně nemůžeme, že to je taková ta náhoda. Prostě ono samo, ale když se něco podaří, tak za to můžeme my. Ono to na ty uživatele podle mýho názoru potom působí poměrně dobře v tom slova smyslu, že za všechno to dobrý ten systém mají rádi a to špatný chápou, že tak prostě jako se to stalo. A kdy nepsat? Nebo jak je nepsat? Jak už říkal David u těch formulářů tenkrát, tak nikdy během programování ne, že můžeme spadnout do velmi strohých zpráv, které tomu uživateli nic neřeknou, ale kolikrát bude špatně samozřejmě i čeština. To už si tam radši napsat nějaký tudu komentář a pak si je vyjet v videčku. Je potřeba znát přesný kontext, kde ta zpráva se nějakým způsobem vypisuje. Jestli se vypisuje v administraci, jestli se objevuje na veřejné části webu. Podle toho nějakým způsobem formulovat. A především tady ten kontext je potřeba znát, když nějakým způsobem píšete překlady pro vícejazyčný web. Protože tam se může poměrně snadno stát, že překládáte a nekoukáte. Mě najednou jsem narazil na takový ten confirmation dialog, kde bylo chcete zrušit následující akci a bylo tam tlačítko zrušit místo nějakého anglického cancel abort. A jak už jsem zmiňoval, tu personalizaci. Proč to mám asi tady? To jsem měl poslali asi dřív. Se omlouvám. Jak už jsem zmiňoval, tý personalizaci, ta hláška potom bývá nějakým uživatelsky přívětivá. Působí to na toho uživatele dobře, stejně jako se dneska posílají personifikovaný maily. A tím pádem může si nějakým způsobem budovat ten uživatel pozitivní vztah k tomu systému. A jak už jsem říkal, žádné textové zprávy z výjimek nebo z nějakých errorů přímo systémových, které je potřeba nějakým způsobem odchytávat, zalogovat si tu zprávu pro vývojáře a uživateli vypsat, něco se nepovedlo, pracovat na to. Uživateli taková informace většinou k ničemu není. Hlášky v netech fungují na principu nějakých flash messagí. Základní metoda flash message je definovaná na UI control, od který teda následně dělí presenter. Výchozí typ té hlášky je info. Ten typ se pak asi všichni znáte dá použít v šabloně pro definování jiný třídy, jiný barvičky. Nicméně hlášky
by měly vždycky, když máte nějakou komponentovou hierarchii, zůstat v rámci té jedné komponenty. Nikdy by nemělo nastat, že napíšete this, parent, flash message nebo něco podobného, protože ten, ta komponenta by v podstatě neměla vědět o tom, jestli je připojená k někomu nahoře, k nějakému rodičovi. Ta prostě říká sama sobě, nebo vy říkáte té komponentě, tady je chyba. A pouze ten rodič by si ji měl nějakým způsobem vytáhnout, protože ten rodič ví o tom, že má nějakého potomka v té hierarchii, ale ten potomek by nemusel vědět, že ho má. To, že tam ta metoda je... Ano? Povídej. Podle mě prostě ta komponenta ví, jaký má rodiče. Má metody na to, jak to analyzovat, jak se brání vůči tomu, kdyby dostala špatný rodiče. To souhlasím, to tam sice je, ale v kontextu těch flashových zpráv si myslím, že by ty zprávy si měl vytahovat rodič od ní. Ne ta komponenta, že by je měla tomu rodičovi dávat. No, s tím souvisí ten další bod, že ty zprávy bych vykresloval, nebo myslím si, že je dobrý je vykreslovat v rámci té jedné komponenty, protože když pracujete s nějakou komponentou v tom UXu, nebo v tom rozhraní, který ten uživatel vidí, tak většinou veškeré ty prvky jsou u sebe. A když tu zprávu píšete někde úplně jinde, co má třeba uživatel odskrolovaný, tak on si nevšimne, že se tam nějaká zpráva napsala. Neví, jestli teda nastala chyba, nebo jestli to bylo úspěšný. To znamená, čím blíž tu zprávu vypíšete k těm prvkům, který, na který ten uživatel kliknul, tak tím líp mu dáte informaci o tom, jestli něco nepodařilo nebo podařilo. Protože on nemusí nikam scrollovat. Je možnost tam napsat nějaký JavaScript, který oskroluje nahoru a zobrazí mu to, ale on pak musí se dohledávat teda tu položku v nějakém seznamu. Nicméně, tomu se ještě dostanu, ale ty zprávy by měly být vždycky stejný v rámci celého systému. To znamená, když nějakým způsobem vykreslujete jedním odstínem červení chyby v presenteru, tak i těch komponent by ten vzhled měl být stejný. Aby vlastně uživatele to nemáklo, aby to nějakým způsobem se dělo. První bod, to jsem teď přesně zmiňoval. A druhý bod je takový moje spíš osobní nutkání psát ty zprávy krátký. Maximálně na ten jeden řádek, protože dlouhý zprávy nikdo nečte. Samozřejmě, že když máte málo prostoru na tu šířku, tak více řádkům se nejspíš nevyhnete. Ale řekněme, že při nějakým standardním šířce nějakých 800 pixelů třeba toho webu, si myslím, že to je dostatečný prostor na to napsat nějakou rozumnou chybovou nebo i úspěšnou hlášku. Zároveň ten blok těch zpráv by měl být dostatečně velký, aby ho ten uživatel nepředít. Setkal jsem se s webem, kde ten blok byl nalepený hnedka na nějaký meníčko, byl napsaný malinkým písmem a kdybych nepátral, jestli se ta akce povedla nebo ne, tak bych ho ani nenašel a neviděl. Neměl by být na půlku vlastně toho prostoru, který máme. Souvisí to trošičku s tou maximální výukou té zprávy. Myslím si, že když ten prostor máme, tak by se neměla ta zpráva zbytečně zkracovat. Když ji zkrátíme, zase si ubereme nějaký prostor, kde ta barva, ta zelená nebo ta červená, případně žlutá, modrá, se objeví. A toho uživatele na to vlastně neupozorníme, nebo upozorníme, ale málo. Čím výraznější ty zprávy jsou, tím lepší. A jak jsem mluvil o těch komponentách, ty zprávy by se měly zobrazovat nějakým způsobem nad tou komponentou, nebo nad tou hlavní částí té komponenty. Třeba u tabulky, když z ní budu mazat nějakou položku, zobrazit tu zprávu hnedka nad tou tabulkou, protože tu hlavní část, to je ta část, kterou nejčastěji vidíme, když se nám refreshne stránka, zobrazí se nám většinou vršek stránky. Nebo když pracujeme s komponentou, tak většinou vidíme i ten vršek té komponenty. Neříkám, že je to pravidlo, ale je to tak podle mého názoru a mé zkušenosti povětšinou takto. A co je důležité, tak ty zprávy je potřeba zobrazovat, i když posíláte nějakým způsobem ty požadavky Ajaxem. Pokud vím, tak net.ajax.js knihu na to umí vyřešit právě pomocí snippetů, který nete jsou krásně automaticky, ale je potřeba nezapomínat na invalidaci toho snippetu s těma hláškama.
poměrně jednoduše se to udělá třeba tím, že invalidaci toho snippetu dáte v nějakém base presentu, když se volá právě tam je teda flash message. A osobně si myslím, že je dobrý nějakým způsobem formátovat ty flash message, nějakým tlučným písmem, nějakou kurzívou, přidat tam nějaký odkaz, pokud to samozřejmě má nějakým způsobem opodstatnění, protože tím formátováním, obzvláštním tlučným písmem, zvýrazníte vlastně něco, co by ten uživatel měl na první pohled vědět, jak jsem měl na začátku ty zprávy, jak tam bylo. Výborně. Error. To jsou takové ty základní informace, které by si ten uživatel měl přečíst. A může se jednat teda o další slovo. Může se jednat o název toho souboru, který aktuálně nahrál, může se jednat o jméno uživatele, který mu upravil práva a podobně. Odkaz se může hodit při nějaké závažnější chybě, která potřebuje hlubší vysvětlení. Pod tím ten odkaz může být na nějakou stránku podpory, kde bude to podrobnější vysvětlení, nebo otevře nějaký pop-up okno, kde ten text bude podrobnější vysvětlení. A když ty hlášky vůbec nevypisovat, tak například, když už na té stránce ta hláška jednou vypsaná je, může se to stát například tím, když na dvou místech zobrazíte nějaký svůj snippetek nebo nějaký blok s těma fleškama, tak je potřeba si tady na to dávat bacha a je potřeba nějakým způsobem to testovat nebo kontrolovat ty šablony. Když nedává smysl tu hlášku zobrazit, tak taky ji nemusíme zobrazovat. Uživatel zase nemusí vědět úplně o všem, ale měl by vědět o všem, co potřebuje vědět. Například, když dá na routeru uživatel příkaz za 10 vteřin, chci, aby se restartoval, odešle to, v tu chvíli mu má smysl zobrazit hlášku, ano, za 10 minut se ten router restartuje. Ale po těch 10 vteřinách už nemá smysl mu znova zobrazit, restartuju se. On už to ví, je to poměrně krátký časový interval, není potřeba. Například, kdyby tam zadal hodinu, tak tam už by třeba mělo význam, ale restartuju se před hodinou, si mi zadal tady ten příkaz. A když není místo, tak otázku. Tu flešku nezobrazíme, to nedává vůbec žádný smysl. Aspoň podle mě teda. Když není místo u UXu, tak ta hláška tam musí být, ten uživatel musí vědět o těch informacích. Tu hlášku mu tam dáváme z nějakého důvodu. A ve chvíli, kdy ta hláška se do toho rozhraní uživatelským nějakým způsobem nevejde, není tam není prostor, tak je potřeba to rozhraní upravit, aby tam není prostor byl. A otázka na vás, jestli si myslíte, že tady ta stránka je správně. Jako z pohledu nějakých uživatelských hlášek. Nebo jestli je to špatná stránka, jestli tam jsou špatné informace. Nebo jestli tomu uživateli vlastně tady ta stránka je vůbec k ničemu. Já si myslím, že poměrně, jo, jediné, co mi tam na ní možná trošičku vadí, tak je to, že příliš strohá. Ale jako výchozí stránka ve frameworku, proč ne? Nicméně je potřeba si pamatovat a nějakým způsobem na projektu upravit tu stránku, aby byla třeba lokalizovaná. Ano, říkám, zrovna to zmiňuji, prostě, jak máš web jakýmkoliv způsobem lokalizovaný, není potřeba jí psát česky, když píšeš pro zahraničí, jo. Prostě je potřeba, aby ta stránka, aby ten uživatel v tom státě, který používá, tak aby ji rozuměl. Neměl by to být třeba kontakt na domní stát, nebo z té firmy, když to byl třeba firmní B, ale do chyby, tak by teoreticky měl být ještě kontakt aspoň na někoho z té firmy, třeba jako info@firma.cz. Prostě, když chci nějaký web a on neběží, tak chci napsat, hele, neběží vám to, nebo něco. Nebo, hele, potřebuji vám zavolat něco, nebo nějaký kontakt na ně, kterou by tady mohlo být. Samozřejmě je to defaultní hláška, tady se to těžko dělá. Souhlasím, a je pravda, že myslím, že Apache přímo ve výchozím nastavení tam má, že zobrazuje toho e-maila admina, který je nastavený někde v konfigu. Nevidím asi problém. V nete mě napadá, že by se to možná dalo řešit tím, že bych si tam vypsal e-mail, který mám nadefinovaný pro debugger pro zasílání logových zpráv, ale ne vždycky to může být potřeba. Ty logové zprávy může být dostávat vývojář a ten support řeší někdo jiný. Ale stránka. Já bych se zobrazit uživateli. Je to úplně stejná stránka, akorát prohozený přepínač v Neonu. Ale tady to je taky dobrá uživatelská hláška, akorát tím uživatelem není běžný uživatel, ale tím uživatelem je vývojář, což je hodně specifický typ uživatele. A
ten tady má zase poměrně všechny informace, které potřebuje, aby tu chybu nějakým způsobem napravil. A my tady byl cizí vývojář. Já bych se potom dělal jako prosím Bošeku, request. Jasně, ale to by mohlo být právě na té předchozí stránce, že jo? To by mohlo v růžku takhle uvítat růžek z té předchozí a to klikneš a odkryje se tohle. No, to už asi není úplně dobrý nápad, protože tady máme spoustu informací samozřejmě systémových a interní. To by mohlo být hláška z tele výpovář, pomůžte nám to opravit. A tam bylo link na tohle. Já se bojím toho, že dřív, než by vám nejvíce pomohli toho nějakým způsobem opravit, tak udělali spoustu jiných věcí. Ale v tuhleto chvíli jsem tady použil jenom úplně jednoduchou výjimku, která mi v podstatě nic neříká. O tom, jakým způsobem ty výjimky psát, vůbec jakým způsobem je používat, tak o tom mluvil Honza Tvrdík už. Někde na YouTube by myslím, ta přednáška měla být zaznamenaná. Ale hneme se dále. Tady to byly vlastně systémové chyby. To byla to jedna výjimka, ale ty chyby jsou i nějaký trigger error, který používá PHP nějak způsobem interně. Stejně jako ty výjimky. Dobrý? Nebo chci něco poznamenat? Ne, to pardon, to bych neodvážil. A stejně tak toto poslat už vlastně nějakým způsobem, nebo ten stav může na pozadí znamenat nějakou jinou chybu. Typicky ta předchozí stránka zobrazovala chybu PC, což tomu tohoto statusu odpovídá. Tak u mě stránky to jsou zase například dvou dalších stránek, které jsou výchozí formáte. Nějaká 404, když nenajde ten prohlížeč nebo ta adresa není, pro žádnou stránku, stránka prostě není nalezená. Zobrazí se takováhle hláška. To si myslím, že není úplně ideální. Zase je to anglicky, mělo by to být lokalizovaný. A je to strašně jednoduchý. A uživatel vlastně zase neví, kam dál. Zrovna u těch 404, a třeba u 403, nebo u dalších, ne 500-kových chyb, u těch 400-kových, by měl ten web nějakým způsobem obsahovat další prvky i nějaký navigace. Ať už hledání na tom webu, odkaz na domovskou stránku, nebo zápatí jenom toho webu, kde aspoň ten odkaz nějakým způsobem bude, protože když člověk přijde tady na tu stránku, tak nemusí vědět, jak se dostat zpátky, může si myslet, prostě něco jsem udělal špatně, tím spíš, když přijde třeba z nějakého vyhledávání, nebo mu někdo pošle na chatu odkaz a už mu nebude fungovat. Měl by tam být odkaz, který ho nějakým způsobem dostane tam, kam potřebuje, protože když dá zpět, tak se dostane nikam, nemusí vědět, ten web se mohl nějakým způsobem přidělat, mělo by to být teda trošičku jiná, že tam bude nějakým způsobem přesměrování na stránku, kam byl ten obsah z té původu přesunutý, ale důvodů může být víc. Taková příjemná stránka by mohla vypadat třeba takhle. Je tam, co se stalo, je to poměrně vtipný, je tam nějaký vyhledávání, jsou tam nějaký odkazy třeba na support, že se něco nepovedlo. Je tam odkaz na stav toho webu, té webové služby. Takže v podstatě už vím, kam se dostat, ale když bych na takovouhle stránku přišel, vlastně tady ten blok bych tady vůbec neměl, tak co udělám? No, maximálně tak zkusím jít znova na github.com a nějakým způsobem hledat a nemůžu jít přes ten odkaz, který mi třeba někdo zadal. Myslíš si, že je třeba dobrý tam psát to číslo 404, že je to jakoby mezi běžnou populací? Prosím? No, na GitHubu jo. Na GitHubu třeba jo. Ale na normálních třeba firmních stránkách, jestli je to dobrý tam psát to 404. Jestli to normální lidi třeba nezmáte, jako co to je za číslo? Ale to jsem na internetu o tom někde probíhala nějaká diskuze. No. A je otázka, jestli to skrývat. Záleží, jak říkáš, záleží strašně moc na tom kontextu, stejně jak jsem to zmiňoval u těch flash messagí. Pokud to děláš pro firmu právníků, kteří vůbec netuší, co to 404 je, ještě by si mysleli, že to je třeba číslo odstavce nebo ničeho, tak to tam smysl samozřejmě nedává. Ve chvíli, kdy budeš sedět aspoň v polovývojářské firmě, kde prostě řekneš třeba kolegovi, hele, tady mi skočí nějaký divný kód a on se tě na to podívá, hnedka ti to vysvětlí, tak to třeba smysl mít může. Nebo co bylo vlastně na těch předchozích stránkách, tak tam na těch výchozích vypnete, tak tam dole je malinkým písmem error a ten jeho kód. To ničemu nevadí, je to malinký, je to někde dole, ale důležité, aby tam bylo vidět, co se vlastně stalo, kam ten uživatel může nějakým způsobem jít dál.
tady mi přijde trošičku možná divný a zavádějící, a že mi to říká vlastně, že tohle není stránka, na kterou jsem se koukal. Ale vtipný je, že já když se odhlásím z GitHubu a chci se podívat na privátní repozitář, tak mi to hodí tu stránku úplně stejnou. A já vím, že to je ta stránka, na kterou se chci dostat. Akorát, že nejsem přihlášený. Ale to je jenom taková, takový trošičku detail. A tady ty stránky hodně souvisí s nějakým způsobem s výjimkama. A například takovou, a tady na té výjimce, na té hladěnce bych chtěl ukázat takovou šikovnou věc. A to je tady tlačítko Search a tady ty úvozovky kolem toho názvu souboru. A zajímalo by mě, jestli kromě teda Davida a nějakých lidí, kteří nete vyvíjeli, jestli víte, k čemu to může sloužit. To se čemu ty úvozovky? Ty úvozovky. Ty úvozovky nějakým způsobem ukazují, jaká byla hodnota, která mohla být nějakým způsobem chybná v tom skriptu. Může se stát, že tam bude prázdný string, a když tam nějaký escape znaky nedáme, tak vlastně nevíme, že tam vůbec nic nebylo. Vidíme jenom prostě file cannot be found, ale jaký file, prostě nevidíme. Když tam budou vlastně prázdné úvozovky, vím, že tam byl prázdný string, nebo false, nebo něco, co se přetypuje na prázdný string. A proč úvozovky? Proč ne třeba hranatý závorky? Já jsem je dřív používal. No to je právě kvůli tomu tlačítku search, protože pak to vyhledá něco takového rovnou na Google. Vlastně ten název toho souboru tam není, a obzvlášť, když se jedná třeba o nějaký generický chyby, přímo z PHPka, nějakým způsobem se třeba přeformátujou, tak se dají také poměrně dobře najít nějaký rady na Stack Overflow. A přijde mi to dobrý psát ve vlastních výjimkách, takovým způsobem to escapeovat. Minimálně pro to hledání a i proto, že vlastně člověk vidí, jestli tam opravdu něco bylo v té proměně a co. A případně kde začíná, kde končí, když ten text bude název nějakých článků, který může obsahovat mezery. A jak ty výjimky psát? Jak už jsem říkal, on za to lidi o tom měl tu přednášku a měl by tam být jasný typ té výjimky. To znamená, že když píšu nějaké vlastní rozšíření, tak vytvořím vlastní výjimku. Podělím si nějaké základní výjimky z PHP, případně možná z NET, záleží jak moc. Z NET ne, jo. Ale já si myslím, že některý by třeba pro některé případy by to mělo význam. Můžeme se tak pobavit. Každopádně, když píšete ty výjimky, tak od PHP 5.3.0 je tam přidaný konstruktoru třetí nepovinný parametr pro předchozí výjimku, která vyvolala až tu naší. Ku příkladu, když obalujete děláte nějaký wrapper nad nějakou knihovnou, vyhodí vám výjimku, jak si ji odchytnete a vytvoříte vlastní. Do toho PHP 5.3 vlastně nebylo možné zjistit, která výjimka tu vaší speciální vyvolala. A teď to už možný je. A hladinka vám vlastně potom zobrazí všechny ty výjimky postupně, že postupně se propracovává, pokud tam ta předchozí výjimka nějakým způsobem je předaná. Ty výjimky by samozřejmě, stejně jako u těch klasických flash messages, měly nějakým způsobem vysvětlovat, jaká chyba se vlastně stala. A případně tomu vývojáři, což je vlastně taky ten specifický uživatel, radit, jak se té chyby zbavit. Co udělat, aby ta chyba nenastala znovu. Takže nějaký, pokud prostě je možnost mu poradit, co se špatně stalo, tak to tam napsat do toho textu. To, že se mu napíše, nepovedlo se něco, to je stejný, jako když běžnému uživateli napíšete, tohleto poličko je povinný. A nenapíšete mu tam žádný důvod. Případně, jak to má napravit. Opět, tady asi není potřeba se nějak dvakrát u těch zpráv, těch výjimkách zabývat nějakým rodem trpným činem, ale furt je to chyba, takže osobně si myslím, že ten rod trpný je takový univerzální v tomhle případě. Ano. Čeště chybí důležitá věc. No. IDčka předávat do message. Prosím? Že ti chybí důležitá věc předávat do message IDčka. Protože IDčka, message třeba
nepovedlo se dokončit objednávku, je úplně zbytečná, když tam není IDčko třeba. Jasně. To bylo, že přesně jak jsem ukazoval na předchozích, to escapování, předávání těch parametrů. Já to tady i mám, ono to souvisí tedy s tím navigováním toho uživatele, jak to vlastně napravit, jo. Ale uznávám, že jsem to neřekl asi dostatečně, tak je ten konkrétní případ je lepší. A taky proč je psát nějakým způsobem podrobně, tak je to, že jsou pak v tom error.log souboru. Takže není potřeba procházet všechny jednotlivé výjimky. A jak se mluvil o tom escapování těch proměnných, šikovní je, že je tam přímý odkaz vlastně na hledání na tom Google. Taková trošičku, ne, myslím se dá říct, chyba, spíš bych říkal nevýhoda tohoto přístupu, je, že když ty parametry nebo ten text té výjimky je nějakým způsobem jiný, je tam třeba jiný číslo té objednávky, tak to vygeneruje hladinku znova. Ten escape nemá vůbec žádný vliv na to, že se ta hladinka nevygeneruje. To znamená, že pokud těch zpráv chybových budete mít hodně, tak těch hladinek, které můžou mít jednotky, občas možná i desítky megabajtů, tak to může být poměrně nepříjemný, co se týče prostoru na serveru. A co tady mám ještě? Asi tady to je všechno k tomu. No a jak výjimky nepsat, tak zase nikdy ne během programování, stejně jako běžný uživatelský hlášky, protože výjimka je vlastně taky uživatelská hláška. Já mám poznat, tak se nejdu představit, že si někdy programátor vrátí k tomu, bude dopisovat texty, kde víme, takže... To je úplně stejný jako dopisovat texty k těm flash message. No ale tomu mě jako chápeš, když prostě dopsat musí, protože jako prostě nějaké, jako působí na mě nějaká síla, jakože třeba nějaký lidi to neří, myslím, že možná tam texty nejsou, nebo je tam sami napíšu, ale... Hele? Texty víme podle někdy, že napíšu během programování, tak tam nebudou nikdy. V tom případě ti chybí programátor, který tam ty texty v těch výjimkách prostě chce, aby ho navigovali, aby tam měl tu zprávu. Mně se několikrát stalo, že jsem prostě si dostal výjimku, kde jsem si ten text nenapsal, a pak jsem pátral, ježišmarja, kde se vzala, OK, ladinka mi řekla, kde se vzala, ale proč se tady vzala a jako co mám teda vlastně udělat pro její zlepšení. Bylo to víc pátrání, než bylo potřeba, a myslím si, že psát to hnedka, zase není úplně ideální, už když píšeš třeba knihovnu. Já třeba, když to píšu hnedka, tak mám přesně v hlavě ten, jako, ten stav, dokážu poměrně dobře ten stav, který mi došlo, a když potom můžu to nedopisat zpětně, tak jako mě je mi jasný, že tam je nějaká stav, ale je třeba několik podmínek za sebou a už jako nemusím mít úplně jasný, když jsem tam předtím napsal tu hlášku, tak co přesně, jaká kombinace těch stavů nastala, takže ve kterých která jako je jako nějaký důsledku nevalí. Já si myslím, že tady to jako můžeš si tam napsat, samozřejmě, akorát jako když si tu hlášku napíšeš nějak, nebo jako když si tu hlášku píšeš jenom pro sebe. Hlášky, uberínek, prostřed programování. Jako můžeš si ji napsat, ale zase můžeš napsat něco, co nemusí být pro všechny jako úplně vysvětlující. Můžeš si tam zase napsat něco, co prostě je dostatečný pro tebe, co je pro tebe dostatečný v tu chvíli. To je stejně jako když píšeš třeba komentáře do kódu okamžitě při programování. Ano, napíšeš tam něco. Ale většinou mě se stávalo, že jsem psal takový ty komentáře k těm podmínkám i něco rovná se něčemu jinému. A v komentáře jsem měl, pokud se rovná něco tady tomu, takový jako neužitečný úplně. A samozřejmě do toho textu té výjimky nepsat název nějaký třídy, protože to už je jasný ta ladinka, z toho typu, který ta ladinka vlastně vypisuje úplně nahoře. Sepsal jsem si několik zajímavých odkazů, který by se mohly hodit nějakým způsobem, když se budete trošičku nějakým způsobem zajímat o to rozhraní uživatelský. Navrhl jsem tomu, což je, myslím, projekt související nějak s MailChimpem, mailovací službou, tak tam jsou dohledány nějaký typy, jak psát přímo texty těch hlášek, aby byly nějakým způsobem uživatelsky přívětivý, aby toho uživatele motivovali třeba i k tomu používat ten náš systém. Na Good UI tam jsou různý typy a každý 14 dní přibývají dva, jak to rozhraní uživatelský navrhovat v celém kontextu.
IntroJS je poměrně šikovná JavaScriptová knihovna pro takový ty bizár nebo průvodce tím, co vlastně ten systém umí, nebo co nového se tam přidali. Něco takového, jak jsem na začátku zmiňoval, ty víte, že dialogy. FamFam icons a FUBUL icons jsou sety nějakých stovek nebo tisíců ikon, které se dají, mám pocit, že za nějaký drobný úplatek nebo volně používat v libovolném systému. Výhoda je, že na rozdíl od klasický div icon v Bootstrapu, který je zmíněný hned pod tím, tak obsahují těch ikonek opravdu stovky až tisíce, když to v tom základu Bootstrapu jich je něco kolem stovky, myslím. A Bootstrap je, jestli neznáte, knihovna, ve kterém se poměrně snadno a rychle na prototypuje jakýkoliv design, a já to nejraději používám, když dělám nějakou administraci, protože není potřeba většinou žádným způsobem do ní zasahovat, předělávat barvičky a vypadá to dobře poměrně hned. Co si myslím, že je důležitý v tom, co nějakým způsobem tady říkám, tak je to uvědomovat si, kdo je uživatelem toho systému, nebo kdo je cílem té konkrétní zprávy, jestli je to teda vývojář a píšete to do nějaký výjimky, jestli je to flash message pro běžného uživatele, jakým způsobem bude tím uživatelem asi ten systém používán, jestli ho bude používat často, jestli ho bude používat prostě jenom v výjimečných případech, jestli na počítači, na mobilu. To může mít vliv na to, jak dlouhý ty zprávy budete psát, jak velký budou ty bloky. Jak jsem říkal, i nemusí vědět úplně o všem ten uživatel, jak se zmiňoval příklad toho routeru. A systém by si měl, pokud vypisuje nějakou zhlášku, přiznávat těm úspěchům, například přidali jste komentář, děkujeme vám, nebo připsali jsme vám, já nevím, 5 kreditů. Přiznávat se k tomu, co udělal dobrýho pro toho uživatele. Když nastane nějaká chyba, tak psát ji v tom rodu trpným, protože tím jakoby, jak jsem říkal, se nějaký systém distancuje od té chyby a na uživatele to působí, takže prostě ta chyba se stala a to je dobrý, to dobrý za to může ten systém toho uživatele navigovat, jak má tu chybu napravit, jak ji má vyřešit. Stejně tak toho vývojáře, pokud tam nedá soubor nějaký v nějakém parametru, tak mu nenapsat, nezadal si soubor, ale zadejte prosím, tady ti chybí prostě soubor, zadej ho tím a tím parametrem, nebo tak a tak ho nastav. A ty hlášky by měly být v celém systému, tím nemyslím celý web, ale třeba veřejnou část toho webu, nějakou administraci, případně nějakou samostatně nějaký rozhraní v příkazový řádce. Ty hlášky měly být psaný stejným jazykem, na veřejné části webu nebo v té administraci samozřejmě nějakým způsobem překládaný, ale mělo by to být psaný stejným stylem. Nemělo by tam být část hlášek stroze, část úplně se rozepisovat. A pokud je to možné dávat tam nějakým způsobem to oslovení, a pokud tam to oslovení dávat, tak zase v celém systému a nejenom na nějakých vybraných formulářích. A to je asi všechno. A já se ptám, jestli máte teda nějaké dotazy k čemukoliv, co jsem říkal, nebo nějaký komentář. Jestli si myslíte, že jsem na něco zapomněl, co by mělo být zmíněno. Jak jsi mluvil o tom? Tak e-maily, ty jsem zmiňoval čistě v rámci těch notifikací a to je poměrně velká jakoby zase skupina různých hlášek, protože tam se dá řešit marketing, tam se dá řešit notifikace, tam je to zase hromada. A nejedná se o krátké zprávy, jako jsou výjimky a ty flešky, ale jsou to většinou delší texty. Já jsem se to snažil zaměřit právě na ty krátké zprávy. Je mi to jasný. Jak jsem na těch krátkých zprávách, aby se jakoby to bude startu toho routeru třeba, že tady se teď byl restartovaný. Já se opak myslím, že jako jsem rád, že jako mě i za těch 10 vteřin připomene, že tam bude router se restartuje za 3, 2, 1 a pak problikne. Jo, že si myslím, že naopak jako i těch 10 vteřin
A pak to může být ten uživatel, který to čeká těch 10 vteřin a myslí si, že už dávno uběhly a zase zmatkuje, jo. Sice bylo třeba 8 vteřin, ale on si myslí, že uběhl 20, protože to čeká. Jo. Jo, takže si myslím, že třeba bude to nějaký odpočet, jo, ale určitě si nemyslím si, že dobře mu to jakoby nedá další zprávu. Já bych tam se odpočítávání, protože tak to má a čas, jo. A nějaký timing. To je dobrá poznámka a ty si vlastně říkal, že ten uživatel na to může čekat, může být nervózní, protože to třeba zase tak moc dobře nezná, nemá ten odhad. Přesně tak. To je, co já jsem nějakým způsobem se snažil zmínit, záleží na tom, kdo je ten uživatel, jo. Ve chvíli, kdy to bude router, který je pro úplně širokou škálu uživatelů, tak tam klidně tohle dej, ale nechám klidně tu možnost těm lidem, kteří tomu rozumějí, nechci už tady ty notifikace druhý tam mít. Proč je taky to jako ano, ale prostě z základu by to mělo být jedinický pro blbce typu já. Prostě já jsem informovaný, když prostě nejhorší z toho tam ten křížek a už prostě přijde nebude notifikovat o tomhle, ale jako v základu by to mělo pohod dovolně být. Jo. Nějaká další připomínka, dotaz? Příště jdu sám, bejt úplně ve vlaku.